Kateřina je reprezentantkou zdejšího podniku Pivnice Sladoměcká, i k tomu bychom měli přihlédnout. Od malinka měla jasno v tom, že se chce stát ličební. A také pro ní každý zákazník takovou osobností, že čepovat pro něj pivo je zážitek sám o sobě. Pro Kateřinu je možná těžší než pro všechny ostatní šepovat pivo tady na té straně hospody, protože je zvyklá být úplně na druhém konci. Ale věřím, že se s tím popere už proto, že má možnost šepovat pivo na tomhletom krásném výčepu, který jsme tady dneska slavnostně pokřtili a představili. Kačenko, ještě jedna vteřina na vyzkoušení, ale už to asi nestihneme. Tak, jdeme na to na ostro. Dámy a pánové, štabnosti, ty tady asi nejsou, nicméně pojďme sledovat výkon místní soutěžící Kateřiny Smazalové. Teď máte tleska. Šmolí mají všichni kamery a telefony v rukou. Máme předpřipravené to na dvakrát čepované pivo. Při čepování z otočného kohoutu došlo k takovému tomu odstříknutí, případně z oxidované části pěny. A teď už se nám rodí krásná hladinka. Myslím, že to můžu takhle říct bez toho, abych ovlivňoval polotu. A přestože Kateřina několikrát zakroutila hlavou během čepování, já myslím, že určitě se svým výkonem může být spokojená. A už servírujeme. Děkujeme. Kateřina Smazalá má odkouknutý svý hosty, zná každého zákazníka, jaké pivo je mu chutná. No a uvidíme, jak zapůsobilo domácí prostředí, jestli to přispělo spíš k trémě, nebo k tomu, aby jsme cítili podporu a jistotu domácí.